I to jsou témata dnešních poledních zpráv. Hezký den. Čas na rozhodnutí vypršel. Rusko se nevyjádřilo, jestli umožní návrat 20 vyhoštěných pracovníků české ambasády v Moskvě. Ministr zahraničí Jakub Kulhánek by tak měl rozhodnout o vypovězení několika desítek zaměstnanců ruské ambasády v Praze. Diplomatická krize. A své už taky řekla Severoatlantická aliance, ta zatím vyjádřila ve sporu s Ruskem plnou podporu české. Teď už další témata. Ještě jednou se vracíme na úřad vlády, protože ministři by měli řešit taky uvolňování protiepidemických opatření. Chtějí představit plán, podle kterého se budou otevírat konkrétně obchody a taky služby. Podle ministra zdravotnictví Petra Arenbergera Česko směřuje k tomu, aby se obchody otevřely nejpozději v pondělí 3. května. A i k tomu ze Strakovy akademie řekne víc Kateřina Trnková. Kateřina, opět zdravím. Jak by podle premiéra mělo rozvolňování postupovat? A z vlády do poslanecké sněmovny, tam dopoledne na interpelace nedorazil žádný člen vlády. Jednání dolní komory tak muselo být přerušené, ani nikdo z ministrů potom nepřišel. A další informace přidá Izabela Něpřijová z Českotelevizního studia poslanecké sněmovny. Izabelo, zdravím. Dá se očekávat, že na ty odpolední ústní interpelace už ministři dorazí? Nárůst počtu nových případů COVID-19 byl ve středu. A praktičtí lékaři během dneška dostanou vakcíny od firmy Johnson & Johnson. Původně měli do jejich ordinací dorazit už v pondělí. Rozvoz byl ale po Evropě odložený, a to kvůli prověřování spojitosti mezi očkovací látkou a vzácnými případy krevních sraženin. Část vakcín by měla dorazit i do Moravskoslezského kraje. A více podrobností z Ostravy přidá Jiří Šíma. Jiří, dobrý den. Do kolika ordinací, prosím, mají vakcíny z první dodávky přivést tam? Státní zástupce podal k soudu obžalobu na lékařku. Závěrečné řeči v kauze lesní správy Lány u okresního soudu v Kladně. Státní zástupce. Krajský soud v Liberci se musí znovu zabývat případem bývalého lékaře Jaroslava Bartáka, který je obžalovaný z plánování 3 vražd a vydírání. Barták totiž uspěl s dovoláním k nejvyššímu soudu. V kauze už padlo několik verdiktů. Krajský soud bude o případu rozhodovat už po čtvrté. 6 nákladních aut zkouší pevnost nového mostu v Přerově. Půl kilometru dlouhá estakáda je součástí nové mimoúrovňové křižovatky, která má pomoct městu s velkým dopravním vytížením. Most by měl sloužit řidičům od května. A dobrá zpráva nakonec, expedice Z101 odstartovala. Tolik polední zprávy. Díky za pozornost.